Jirkou? Já už ho neznám. Co na to řekneš, Jari? Teďka to může být ale dobrý. Oh. To je hodně dobrý video. Ty videa má, jak by si tam sedlo teďka úplně nejvíc. Hej, tak šup, já mám nový objektiv. Zkoumala, to nechtěj ví, ale co ti udělám, až bys spadla. Tak já to zkusím, já to riskuju. Počkej, až udělám čuku, vole, že bys spadla zále, přeskočím ti na břicho, vole. Taky čuku, vole, že se to zesereš, vole. No, to víš, jo. Točí hodně dobře, že? Hej, co tam s těma vlasama furt děláš? To se ty. To bych potřeboval stroj času s rádiem, aby mě předeskal k cíli. Já vás tam nedostanu oba dva, jste moc daleko od sebe. Ale to by tam sluší víc. O, tak už je natáčí, protože já se teďka hrozně uražím. Tomu věřím, jako, že jí to sluší. Končím s váma obouma. To bude dobrý. Nešahy na mě. No. Já jsem rozčilená. To bude dobrý, to bude dobrý. Proč jsi rozčilená? Dívej, kdo na tebe kouká, kamoš. Jsem to zlomil. Nic, Gabriel. Tak co nám o tom řekneš? Co to tak vzít byla? Kdo? Já? Ona? Mm-hmm. Já. Ona? Pane, dejte mi mikrofon. To už jsme slyšeli. Ještě kecavím? A ne, jedno. Že jsi rozčílená. Ale nebuď, to bude dobrý. No, pojď. Nechci. Jo, dítek k sobě, to se líb bude ostřit. No. No, dejte si, to bude dobrý, dej to. Vypadni ode mě, vole. To bude dobrý. Jdu mokytek, vole. Jsem hlavičku, vole. Dělej. Nestíhám ostřit. Nebuď zlá, Ježíš, buď hodná, no. No. Když to všichni vypadnete, tak nechám kluka na hranici. Hej, to je hodně dobrý video. Si připadnou jak v samotářích. Si má vypadla oka. Ještě jedno, ne?